Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play s DLC Megacorp. Já jsem zapomněl na jednu věc, teď jsem si tak vzpomněl, že jsem si zapomněl se podívat na Alixe a jejich planetu. My totiž máme tenhle komerční pakt. A díky tomu bychom měli být schopni na téhle planetě postavit Branch Office. Juhu! Což bude stát... bude nám dávat 10,4 energy kreditů. Ale bude nás to stát 2100 energy kreditů. A 105 influence. Základ je teda 1050, ale vzhledem k tomu, že to je daleko, tak je tam... tak je tam nějaký koeficient. Ale nevadí. Hele, je to drahý jako blázen, dáme to. Založením nové pobočky na Dixu, nebo založením nové pobočky na Dixu nás bude stát 2100 a 105, jasně. A očekává se, že to bude generovat měsíční příjem 10,4 energy kreditů. Na základě současných těch obchodních hodnot na téhle planety. A zvýší to náš Empire Sprawl, což úplně nevím, co to znamená, nevadí, založeno. Tak, a my máme building slot, my tady můžeme postavit něco, což stojí strašně moc minerálů, což teď nemáme úplně. Ale jsou zde budovy, které zde můžeme stavit a jsou to úplně nové budovy, který nám přidávají amenities, který nám, nebo té planetě. Teď otázka, jestli nám nebo té planetě. No počkej, to produkuje 10... Aha! To produkuje ke všemu 10 energy kreditů a ještě to dává 10 amenities. Jídlo. Hele, na tohle se koukneme na ty budovy, až to bude nějak aktuální, 50 populace, aha, a kolik máte populace, to nevidím, nevidím. Tady? Nevidím, kolik mají populace. Dobrá. Nevadí. Zatím to necháme takhle, výborně, založili jsme teda naši první pobočku u Adixu. By byl zajímavé, jak to zamíchá našima vztahama, ale to je teďka asi... poměrně neprůkazný, vzhledem k tomu, že jsme uzavřeli spoustu smluv a ty budou ovlivňovat ten náš vztah ještě více. Já bych ty bláho, jako teďka by bylo ideální založit, nebo se spojit, nebo zlepšit vztahy s Trakpociánama, kvůli tomu, aby zaměstnali Sildány, ale to se asi úplně nestane. Vy zde makáte, tak na Lombidusu můžeme něco stavit, nemáme na to minerály, ale to vůbec nevadí, amenities je tady hrozný, tady je prostě příšerný amenities a stabilita je tady docela blbá, takže to chce zvednout amenities, ono to vlastně... Stabilita je taková jako happiness, co bývalo, že jo? Ovlivňuje to něco? Asi efektivitu to ovlivňuje, ale od jaký hodnoty? Ovlivňuje to kriminalitu, to vím, ale to je zatím v pohodě. Takže amenities, housing, nějaký housing máme, ale... klidně navíc můžeme přijmout nějaký... Holodivadla, nebo holokina. Tady máme amenities. Jo, clerk joby, okej. Že bychom dali clerk joby? To nepotřebujeme, já nepotřebuju teďka tyhle si specialists. Já potřebuju workers hlavně. Specialist dáme později, takže bych to viděl, že možná... Jasně, čím větší housing, tím větší immigration pool. OK. To je tak strašně všechno provázaný, až z toho bolí hlava. Tohle je super.
až na ten upkeep, ten tak super není, 4 consumer goods. Ale produkt je to 4 society, 6 unity a 10 amenities, to by se docela hodilo. Jenom ze dvou míst, takže jenom dvě místa bychom potřebovali obsadit. Ale jak říkám, to teďka úplně není. Já tam dám luxury residences, to je takové asi ideální. Hele, tady máme na Dixu teda branch offices, tady to máme označený v tom seznamu, to je krásný. Fegor, naše stanice na Fegoru by to chtělo upgradeovat taky, ale my nemáme technologii, my máme 3000 Aloyze, hele, my budeme moct produkovat neskutečný kvanta lodí, až to zase bouchne. To je krásný, teď je zbytečný je asi produkovat, když nemáme vědec, když nemáme pro ně uplatnění. Tenhle vědec, ok. No, a někdo nám zemřel. Guvernér, paráda. Rekrutujeme nového guvernéra. Crime, minus 25%, slave output to nechci, clear blocker, slave output, hele, asi ten clear blocker. Bude, to bylo na peje, že jo, no jasně, a tam jich pár bude potřeba odblokovat, takže to je krásný. Teď jdi do háje, ten vědec vylevloval, paráda. Jak jsme na tom s populacema, 42, 55, 13 housing, 15, 17, 12, 13, 14, 14, tohle je špatné. Kde to je? To je Ptol, to je tady. Tam nemáme guvernéra taky žádného. Přemýšlím nad tímhle, protože nám to zvedne housing o dost. Vytvoří nám to dvě místa pro klerky, nebo pro ty úředníky. Čímž bychom mohli zabít amenities a získat trade value. Nebo vyrovnat amenities, to by nebylo špatný. Ale asi pojedeme zase minerály, protože minerály jsou prostě teďka potřeba. My máme strašně málo. Výborně. Tak, mimochodem vás si asi připravíme. Kde máme druhou? Zde? Aha, jsou tam dvě. Jo, ono vás je tady víc, ok. Tak, pojďte na Fegor. To bude ideální. Na Lombidusu se to postavilo. Jop. Amenities, stability, housing, noise. 15-15. Bude to chtít vytvořit. Consumer goods nám dochází lehce. Nemáme minerály zase. Potřebujeme víc consumer goods. Stanice na Zirisu. Co kdybychom kolonizovali planetu? Můžeme kolonizovat jednu planetu. To není. Tady je dost planet na kolonizování, mimochodem. Jsou 4 planety v tomhle sektoru. Tenhle sektor, tuhle soustavu musíme udržet za každou cenu. A to jsou jenom 20%... 20% habitability. A ono dřív to habitability úplně nějak... ono udávalo základní happiness té populace. Teďka to ovšem... že to je takhle nízký to habitability, tak to má za následek to, že využití amenities je plus 80% a údržba populací je plus 80%, takže velmi nákladné planety, když nejsou terraformovaný. A tyhle jsou poměrně malý zase, 12 velikost. Ale úplně nevím, jak tady moc ta velikost jakoby hraje roli, protože my to můžeme udělat takhle rovnou, to je skvělý, že nemusíte vyloženě... že můžete rovnou z té planety to kolonizovat takhle. To je krásný.
Chceme kolonizovat teďka? Asi úplně ne, hele. Asi úplně nechceme. Wow. Sildajani vyhlásili válku Trakpociánům. A to je zajímavé. To nám docela hraje do karet. My teda musíme ještě čekat 3 roky, mimochodem připomínám. Ale nám to docela hraje do karet, pokud jim vyhlásili válku. Belovi jsou taky ve válce, tedy v tom případě. Jsou ve válce. No, jsou ve válce, samozřejmě. Jsou v té lize. Tím pádem my bychom mohli vyhlásit jim válku, až budeme moct, což je za 3 roky. A jak jsme na tom? A jo, jim mají superior fleet, ale to je jenom kvůli tomu, že my teďka nestavíme žádnou fleet. To je jediný důvod, proč tomu tak je. Ale jakmile začneme na Fëgoru a Landu chrlit naše korvety, my potřebujeme destroyery hlavně teda, ale upřímně. S těmi je to docela blbý teďka, protože nemáme a nenabídlo nám to ani, nemůžeme zkoumat. Tady stále hrozí pirátství, i když tady je mnohem větší pirátství. To jsem nějak nepochopil, proč tady je to jakože závažný. Jo, jakože červené. Přitom tady je to mnohem, mi to bere víc. Tohle doskoumal, ještě tohle má, okej, tak ještě jít sem. Okej, a pak bys mohl jít sem. Tak. Co to je ještě za planetu? Tady ještě jedna planeta neobydlená. No nekecej. Můžeme polonizovat docela dost. Jak jsme na tom vůči ostatním? Máme 5 planet, 102 populace, že jo? 5 planet, 102 populace. 5 planet, 74. 2 planety, 58. No tak pociální jsou na tom blbě. Ty jsme docela zmasakrovali. 4,94. 3,80. Okay. Mají hodně populace. Belovi. A Dixové jsou na tom 2,66. Jsou na tom slabě. Mají jenom 2 planety. Abych potřeboval tohle to vyrovnat trošku. Consumer goods. Hele, asi bychom měli začít budovat flotilu, protože za 2 roky se to blíží a my budeme potřebovat to. My budeme potřebovat loďstvo, flotilu. Ale teď otázka, jaký lodě stavět, protože nevíme, co oni mají, v čem. Co převažuje? Štíty, armor, jaký zbraně převažují, jak my přizpůsobit štíty, armor. No, budeme stavět Vimbu určitě, to je taková univerzál, loď. A můžeme něco upgradeovat mimochodem? Jo, Orbital Trash Dispenser. Všechno to na autu. Teda není to na autu, protože nerad to nechávám na autu. Není to úplně vždy ideální. Respektive to není skoro nikdy ideální. Ono to dělá jenom podle maximální damage, nebo military power, nebo co to je. Ne podle toho, co aktuálně potřebujete proti danému nepříteli, že jo? Samozřejmě to ta hra neví. Ale Vimba? Ale víceméně asi k ničemu ta Viga. Viga je asi k ničemu, ale Vimbu, Vogu a Muašolk. Vimba, Voga a Muašolk. Vimba, Voga a Muašolk. Vimba, Voga, Muašolk. Tak, začněte chrlit loděnice. Připravím se na válku. A co se tady, máme tady nezaměstnaný. Kde máme nezaměstnaný? V jakém sektoru zase? Tady ne. V pracovnicích, paráda, to jsem potřeboval, mineři už nemůžou, farmáře trošku pozbudíme. Tak, farmáře pozbudíme a tady máme kde, tady máme zde,
A tady máme plno, ale. Počkej, my máme... Jo, my máme moc populace, OK. A to znamená... Okle. Tam postav, tady máme... Tady můžeme stavět, to je krásný. Tady by to chtělo ale vylepšit to amenities a stability. Ta stabilita je tady hrozná, takže... To vidím opět na Luxury Residences, protože to přidává instantně amenities. By si teda hodilo teďka produkce Consumer Goods? To jsou Civil Industries, že jo? Yep. To by se mi teďka velmi, ale velmi hodilo, ale... To amenities je tady příšerný. Jak bychom se toho tady mohli víc zbavit? Pomocí toho clerk jobu. Aha. Co kdybychom někoho přesunuli? Počkej, jak jsme tady na tom s populací. Enforceři. OK. Dobrá. Jednoho enforcera přesuneme, bude dělat clerk job a tady postavíme civilian industries. Zkusíme to udělat takhle kombinovaně. Prvé uděláme tohle teda. Build. Pak uděláme tohle, na což nemáme peníze teďka. Nebo minerály, civilian industries. Máme to tak půl na půl, protože consumer goods je na tom fakt špatně. Korvety se staví podle plánu. Za rok a 3 měsíce myslím, že můžeme vyhlásit válku. Máme volby. A máme 200 volných influence. Asi úplně ne, nechám si influence, protože bych rád docílil třeba, nebo měl možnost dalšího claimování. To by byla docela sranda. A byl zvolen svatý Slugry. Svatý Slugry plus 25% experience zkušenosti a plus 10% trade value. Krásné. Svatý Slugry, ale nejsi nějaký náhodou někde? Nejsi nikde. Okay. Kdo nám zemřel? Slugradeb. Přijďte přes vás. Jo, my tady máme tu anti-crime campaign na ZD. A no, tady je docela slušný. Protože máme hodně populace, no. Čím víc populace, tím větší kriminalita. OK. No, to je všechno v pořádku. A leaders. Admirál? Oh. Officer Tolodem. Co nám nabízíte? Co nám nabízíte? Tak, minus 200 minerálů. To teďka docela potřebujeme. Ovšem, na Numa's Breath a Lombidus Prime. Kde je Numa's Breath? Lombidus Prime to máme, ale Numa's Breath nemáme. Co to je za planetu, jako mimochodem? Jde tady? Ne. Tady? To je Pea 3. Kde je Numa's Breath? To je jméno planety. Ne, to je technologie, kterou nám dávají. OK, to je jméno té technologie, výborně. Na Lombidus právě 3 generátor distrikty. Jak to tam vypadá teďka? Za 200 minerálů, to není špatný ale vůbec.
A co se stalo? Nic se nestalo? Stále jsou tam? Maximální množství generátorových distriktů plus 3, maximální množství distriktů plus 2. Tak mám takový pocit, že jsem teďka něco koupil, co absolutně nemělo žádný vliv na nic. Cítím se být podveden. Co je tohle to zač? To jsou oni. Okay. Ne, to jsou oni. Tohle jsou oni. Cítím se být podveden. Zrazen. A na Ptolu se to staví. Okay. Cool. Jo, a já jsem chtěl Sailu dát novýho... Tady jsme. Admirála. Tak, protože nemají. Emergency FTL, damage risk minus 15%, disengagement. Nebudeme zdrhat z boje. Ship upkeep, to by se docela hodilo, hele. No, zase je to fajn, že nám to umožňuje vlastně větší šanci, že se z toho boje vůbec dostanou. Tím pádem nepřijdeme o tolik lodí ve výsledku. OK. Dobrá. Vada. Vada bude vést naši flotilu. Construction. Kdo zase zemřel? Svatý Slugry, když jsme ho teďka zvolili. Chudák to nedal, prostě to na něj bylo moc. A koho jsme zvolili? Maligo. OK, Maligo byl zvolen. No jo, a teď zase nemáme guvernéra, že? Ano, prosím pěkně, takže tady potřebujeme novýho guvernéra. Tak a crime minus 25, to je k ničemu, slave output, to je k ničemu, takže to je mi k ničemu, ale to je mi k ničemu. Co jsme vynalezli? Chemical bliss, to musíme, standard, living standard, jasně, to už jsem zase zapomněl úplně, kde to je. Starbase capacity, to potřebujeme. Hydroponická farma, to by se taky hodilo. Sakra. Ne, potřebujeme tohle teďka, máme 6-6, jsme zamknutý. Ale kde to bylo? To bylo... To jsme měli... Policies, Addicts... Star System Charted. Zde to je. Chemical Bliss, co to dělá? Zvyšuje to happiness, spokojenost populace, o 40%. Pokud nemáme deficit ve spotřebitelském zboží, což máme, tak... Shite. Ovšem... suroviny s prací... Je minus 60% ze surovin. Nebo jako prostě efektivita práce minus 60%. To je docela blbé. Ale teda pacienti mají minus amenities s prací. Okay. Ale teda pacienti dělají hodně jídla. To je fajn. Dobrá. To asi tak chemical bliss teda asi úplně nebudeme využívat. To nebude zrovna pro nás ideální. Yep. Tak, zde můžeme stavět novou ještě budovu. Počkej. Jo, vlastně já jsem postavil ten district a... Jo, už vím, co jsem tady chtěl dělat. Jo, klerkové, oni jsou ve workers, já myslím, že jsou ve specialist. Aha, tak ne, tak to zrada. Koho můžeme dát do háje? Technicians, farmers dáme do háje. Jak to, že je jobs
na maximum possible priority. To nechápu. A, OK, musíme snížit jinou prioritu. Dobrá. Dobrá. Tady je převážná většina teda trakpociánů. Ale roste tady populace jenom zedariánská. Hele, zvedla se nám happiness. Stability zvedla se. Amenities se zvedlo. No krása. Jak jsem to plánoval přesně. A tady teda postavíme Civilian Industries, aby nám to produkovalo consumer goods. Nice. Tak, tohle jsme doskoumali. Na Zedy už máme zase nezaměstnané. Koho tady máme zase nezaměstnanýho? Vás. Klerky. Asi přidáme. Tak. Dobrá, my bychom mohli začít to jídlo. Bychom mohli využít někde nějaký ten edikt, aby nám víc rostla kapacity over... jo, to byly tyhle sty. OK. Vyhlásit svatého? Chceme vyhlásit svatého? Ej, a proto jsme měli tolik energy kreditů, jsme měli plus 20%, to je krása. Ale to teďka, na to teďka nemáme asi, takže edikty bohužel... A farming subsidies a plus 20% jídlo jsme měli. Přivo, jsme docela investovali. Dobrá, to teďka asi nebudeme řešit. Já jsem chtěl tady rozhodnutí na planetách udělat nějaká... Stabilita na Esquiku je docela wow, příšerná. Populace, klerkové, tak a to je špatný tady. Třeba 20 rychle dosáhnout, takže tady uděláme tohle. Tohle to je, jasně, to nám zvedne stabilitu, bomba, ale zase nám to zastaví růst populace, nebo sníží, a sníží nám to zisk, nebo produkci z těch pracovních míst, což je docela naprd. Consumer goods si teďka nemůžeme dovolit dát. Já chci, aby rostla víc populace, to by bylo docela fajn, takže to dáme tohle, co to zde. A postavíme zde, přemýšlím si postavit další distrikt, ale to je asi zbytečný, protože, no není, máme místa, už máme zabraný, ale kde se tady sebereme, co tady sebereme? Dělníky, ty horníky maximálně, ale nemáme, 450 zase ty distrikt, to je docela drahé. Mimochodem, myslím, že už můžeme jít do války. Takže zatím necháme... Kdo je ještě nezaměstnaný? Kdo je nezaměstnaný, sakra? Ty jsi nezaměstnaný? Aha, no tak jdi do toho. Sorry, tak dobrá. Tak jo, tak to postavíme. Postavíme to a pak tam přešupáme nějaký populace, aby se to lehoulince vyrovnalo, ale teďka... Ne, zůstaň tady. Pojď sem. Jsou všichni? Jste všichni. Jak jsme na tom v rámci flotil? Wow, jejich flotily jsou superior. To je špatný. Pardon, ale proč je tohle trakpociánské? What? Proč? Ha, okay.
Ho, to je nová nějaká událost. Carveneers, local franchise. And we're gonna miss it. Explains the number of non-former members of the Cirulan seek political asylum on the planet. The local administration is fit to pass the decision of what to do with them up the chain of command. OK, takže máme nějaký uprchlíky tady. A já myslím, že přijmeme jako správná církev, dáme přístřeší všem a všichni mohou přispět z Darianské církvi. Což znamená, že na Eskviku je teďka docela dost populace. Cirulani jsou tihle. Cirulany bychom mohli využít na kolonizaci těchto světů. Jo, už nám to zezelenalo. Už nám to zezelenalo, helejte se. Už můžeme, Cirulany. No to je krásný. A Cirulané, vítejte. Vás jsme potřebovali. Ještě, že stavím ten City District, který nám přidá housing, protože máme na nule. A nějaký pracovní pozice. Teď mi ale teda řekněte, jak udělám... No, Bob, there are no species that can assemble on this planet. Já bych... Tady se tvoří jenom trakpociální. Growing, assembling, declining. Jo, my můžeme growing jenom jednu tu... Prioritized species. The Cirulan species is said to be prioritized and will always be selected for growing pops on Eswick. Having a prioritized species has the following effect on the planet. Aha, takže, dobrá. Vy na té planetě můžete vlastně, se tam může rozmnožovat pouze jedna populace v jeden daný čas. Takže ty tam se rozmnožovali trakpociáni, pak až se rozmnožujou, náhodně bude vybrán jeden zase z těch teďka tří. A můžeme si ale vybrat konkrétně, koho tam chceme. Jenže to bude mít za následek to, že ta růst populace bude o 20% nižší. Dobrá, takže jak to od to? Any species, jasně. Trakpociální, to se asi zrušilo, to, co už bylo, to je škoda. Můžeme udělat tohle z toho? Tedy kolonizovat tenhle svět. Jeden z těch světů. 12-kovej, 14-kovej, Alpine 18-kovej a Tundra 10-kovej. Tenhle ten kolonizujeme. A děláme colonship ze Cirulany. Oni mají engineering a leader experience. Ziris Prime, jasně, není problém. Technologie, krásný. Výzkumné komplexy, upkeep, 10 consumer goods, úplně. O, planetární FTL inhibitory, to potřebujeme. To potřebujeme. Jako sůl, když na nás bude někdo útočit. Tím zamezíme, aby pokračovali dál. Ale vlastně prvé budou muset zničit, dobít ten systém, do kterého vstoupí. To... No, chudáci lidi na Zirisu teda, ale budiš. Staví se teda ta? Ta kolonizace, nebo... Teď jsem z toho nějaký zmatený. Jo, na Ziriský... A jo, oni to vlastně přesunuli, co já blbnu. Oni dřív... Ještě před Megacorpem to bylo rozdělený, že čistě váleční lodě se stavily na Starbasech a civilní lodě jako Construction, Science a Colony se stavily na planetách, planetárních loděnicích. A teďka se všechno přesunuli do Starbase. A já jsem si říkal, kde se to staví, jako na tom Eswiku, protože tam je ta populace, ale
Ono se to jako nelogicky staví na Ziriský té stanici. Jako jasně, je to nejblíž, ale tam není ta populace. Populace je přece na Eswiku, jak by se tam mělo stavit na Eswiku. Kde právě ovšem není udělaná Starbase, takže tam nevím, jak by se to stavilo, že jo. Tenhle systém mi přijde trošku takový jako docela špatně udělaný. Mělo to zůstat zpátky na planetě, protože by díky tomu to dávalo smysl, že berete tu jako populaci z té planety. To mělo jako svoji logiku, teď to úplně logiku nemá. Fleet limit. Admiral level, ok. Starbase damage increase. A upgrade cost, to taky chceme. Tohle je leader experience. Jedeme tohle ještě. Jedeme tohle, budeme pokračovat v tomhle s tom. Jedeme tohle. Teď se to bude hodit, když jdem do té války. Tak pociáni útočí místo toho. Počkej, nedobývají tu planetu. A oni nás urážej. Tak prosím. Dobrá. Hele, ale asi není čas ztrácet čas. Protože čím díl budeme vyčkávat, tím je větší šance, že skončí ta válka mezi nima. A my budeme ve válce sami. Teď budeme jako dvě sice nezávislé frakce, ale budou s nima válčit, takže asi je lepší vstoupit co nejdřív, když asi nejsme úplně naplno připraveni. Tady máš urážku. Vyhlásíme válku. Tak. My můžeme humiliate, to je ten náš, to naše casus belli. To ponížení, a já už si nepamatuju, co všechno to dělá, ono to má docela jako srandu, že jim to zruší influence nějak totálně a ještě něco. A using the war girl to take claims generated from less from. Jo, akorát já nevím, jestli když teda budeme, když budeme humiliate, jestli nám to bude brát ty claimy. Jo, jestli jakože to s tím bude počítat a že to bude naše, až skončí válka. Nevím, dáme tohle pro jistotu, teď je to docela důležité. Vyhlásili jsme válku. Krása. OK. Vztahy teda klesly brutálně. Overwhelming, tak to bude docela zajímavé. Jejich síla bude velice zajímavá teda. Zajímavé bude taky to, že my nemůžeme víc jak 20. No, ta flotila by to chtělo, ale bohužel nemáme. Kde je ta flotila? Tady jste, pojďte sem. Kolik tam je lodí? 15. Proč to nevezme jenom ty, který to může vzít? Jo, že jako proč s tím dělá takový caviky? A rozdělte se. Vypojte sem. Vy se spojte. A tady jedeme dál. Mošlok, Vogavimba. A jdeme další. Mošlok, Viga. Voga. Viga, ne. Voga. Construction complete. Tak, to jsme dostavili. Tady máme další část flotily. To tady asi jako pro jistotu necháme, kdyby náhodou jsme potřebovali. To se určitě bude hodit, to se nestratí. A tím pádem jsme asi pro dnešek skončili? Já myslím, že ano.
Já myslím, že ano. Jo, tady teda mimochodem ještě postavíme další platformy. Jak jsme dlouho, jak je dlouhý ten výzkum těch inhibitorů? Dlouhej, to asi nestihneme. No, jako na jednu stranu by bylo dobrý počkat s tou válkou, než bychom to měli, že jo, to určitě, ale na druhou stranu fakt nemůžeme čekat, protože pak by se vrhli všichni na nás a to není dobrý. Teďka, já se jenom divím, že teda Rutariáni se nepřispěchali na pomoc těm Trakpaciánům. To je mi lehce záhadou, ale asi nejsou tak dobří kamarádi. Dobrá, blíží se další válka, ve které ale budeme lehce tahat za kratší konec asi, protože nemáme úplně... Protože nemáme úplně tak dobrý flotily, tak dobrý lodi a tak dobrou technologii, jako mají naši nepřátelé, ale snad je porazíme pomocí počtu a naší víry samozřejmě. Trakpaciáni tady pokračujou. No, jen pokračujte, hele, ale já pro jistotu tady postavím defenzní platformu ještě. Tak a jo, to Zedy bychom tady mohli trošku taky podpořit a Zedy se zatím asi úplně není potřeba. Hele, oni už to dostavili. Jo, ono to tam jde automaticky. To je krása. A kolonizace započala a tím pádem už budeme mít celkem 6 planet. Příště. To je pro dnešek vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, našeho let's play s DLC Megacorp a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.